Veslovací trenažér InSportline InCondi RV600 je profesionální stroj, který umožňuje obohatit si trénink využitím mobilní aplikace. Trenažér je vybaven magnetickým brzdným systémem, který poskytuje celkem 16 úrovní zátěže. Jednoduché úrovně lze jednoduše navolit na podsvíceném LCD displeji. Různorodost tréninku je zajištěna množstvím tréninkových programů, včetně 12 přednastavených profilových programů, virtuálního závodu s počítačem a HRC programu. Díky HRC programu si dokážeš v kombinaci s hrudním pásem plynule přizpůsobovat úroveň zátěže tak, abys udržel tepovou frekvenci v nastavené cílové zóně. S měřením tepové frekvence je také spojena funkce recovery, která orientačně změří tvou tělesnou kondici podle toho, jak rychle se tvůj tep po tréninku navrací do normálu. Dále je k dispozici uživatelský program, který si do detailu přizpůsobíš dle vlastních potřeb, včetně profilového rozložení zátěže. Na displeji uvidíš také grafický profil tréninku. Díky technologii InCondi lze tento veslovací trenažér připojit k chytrému telefonu nebo tabletu pomocí Bluetooth a mobilní aplikace. Veslovací trenažér InSportline InCondi RV600 dále vyniká skládacím rámem a transportními kolečky, díky kterým jej můžeš po tréninku snadno a rychle odklidit na méně frekventované místo.